Jak se jako muž oblíknout na Emirates Open Days? Černé sako, černé kalhoty, bílá košile. Nezapomeň na kravatu. Obuď si mokasíny, čili společenské boty. Vyleštit, to je jasné. A tady je ode mě tip. Ponožky musí být bez vzoru, nejlíp tmavé, protože na palubě budeš mít černé boty a tmavě hnědé ponožky. O co vousy? Oholit. A nebo přijď už s plně narostlým knírkem, žádné chmýčí. Plešatý nebo s náměstíčkem přijít můžeš, to je v pohodě. S čím ale nechoď, jsou dlouhé vlasy, a to ani když si je sepneš do drdolu. To můžou jenom ženy. A další tip, bav se s ostatními, určitě neseď v koutě. Ne, musíš ukázat, že jsi týmový hráč. Pro víc informací koukni ke mně do bio a klikni na odkaz e-book Latuška Emirates, jak uspět na Open Days na poprvé. A tam najdeš mnohem víc tipů. Safe flights.